Zdraví vás Raven.cz a vítejte u prvního u Kurvafix, u třetího partu našeho Let's Play na hru Don't Starve. Máme krásnou kytičkovou korunu, no a dneska budeme pokračovat a začneme tím, že si budeme natěžit nějaký dřevo, aby jsme mohli dokončit tu machine. Tak začnu teda tím, že si tady udělám mrkev. Tak. Možná to není nějak extra záživný, ale budete s tím pravděpodobně muset žít, když jste tohle video zapli. Takže já uvařím všechno, hodně jich sežeru. Mělo by mi to doplnit nějaký zdraví, tady to mi vyrovnává tu sanity. A vidíme. Dobré. Ale to by šlo. Tak jdeme slopat se sekirou v ruce. Poběžíme, hele, říct, co nám k hovnu, pravděpodobně teďka, než budeme mít tu farmu, ale i tak. Tady budou ty pavouci špatný. Ty vole, to už je tier 3, ne, já jsem vlastně tam to jedno zničil. Tady to je kolik? Tady to je tier 2. No, to bychom mohli ještě zkusit. Co, lag? Viděli jste to, nebo to bylo jenom moje vlastní retardace? Tak teďka budu používat VSD pro pohyb. Mě si pomoct. Ty vole. Kurva fix do pí... A do píči jako kolik mi kurva seberou, vole, já na to mrdám do prdele. Seru na to, tady tu sérii ukončuju, běžte do prdele, všichni mrdám na vás. Ty píčo, to je poser, ty vole. Ty vole. Mám zničenou sanitu, ty vole, věci v píči. Ani pavouky postraný a zabiju, jak mám asi pak, vole, zabíjet 3 gianty, vole, kurva. To mrdám, vole. Beru zpět, hra Don't Starve je sračka, nikdo si ji nekupujte. Je to k hovnu, nikoho to bavit nebude, protože to je zasraná píčovina. A ty vole, jo, navíc mám úplně stejný zdraví, výborně, vole, mrdám na vás všechny. Píčovina je tahle hra. Nebaví mě, je to sračka. Kde jsem, kurva? Tady jsem. Jo, mě to nezajímá, já vás mám v píči. Hele, tam je ten clockwork, to je clockwork sračka. Tam bychom se mohli jít podívat, když už tu jsem. Co to je? Ty vole, kurva. Dobrý. Další věc, co se mě pokouší zabít, to je... Máme výborné vyhlídky do dalšího dne. A kde já jsem chcípl? Někde tady, já si musím jít pro věci. Tyhle, já jsem na ránu, mě by teďka zabilo všechno, jako. Takže se omlouvám, ale pokud chcípnu ještě jednou v tomhle partiu, tak ukončujeme tuhle sérii, no. No, já vidím hovno. Ach jo, ty vole, ne.
Já jsem chcípl takhle trapně. Navíc tenhle part ještě bude o dost kratší, měl by mít 15 minut, protože minulý part měl 30, skoro 5 minut. Tak aby jsme si to vyrovnali tak nějak časově, tak... Vidíte tady ty zmrdy, co tady lítají v té tmě? Tak to je kvůli tomu, že já mám nízkou tu sanitu, takže... Když se to tady takhle prolíná, je to úplně na hovno. Kejve se celý obráz, vidíte tady, jak proskakují tady ty věci takhle do toho směru. Tak to nedělá špatný render, ale dělá to hra. Tak... Ach jo, to je průser jak svině, no. Refine. Robíme si další board. Uděláme tady, počkat, science. No jasně, že jo, já vím, že na to potřebuji tady ty věci. Protože tady taky mám. Twix jsem říkal, že si budu nechávat u sebe. A zlato si k sobě vezmu taky, když už v tom jsme. No, tak. Tak už máme Alchemy Engine, to je hezký, ale jsme skoro mrtví. Já si udělám výpravu za dalším touchstonem, abych měl aspoň nějakou jistotu nebo šanci přežít. Abych si chtěl udělat ten locksuit, ať mi tolik neberou, ale kde ho vezmu, no zase. No, takže říkám, jestli budu dělat píčoviny ještě nějakou dobu, tak tady to můžete považovat za konec let's play, no. Protože to je fakt docela problém. Tyhle, proč jsem to nesebral? Ale... Ach jo, ne, to je průser. Uvidíme, tak jdeme prozkoumávat mapu. Můžeme udělat nějaký oheň? Můžeme, tady to můžeme taky, výborně. Tak to je pozitivní. Když už něco, tak tady to. Tak. Tady jsou ty Clockwork Knighty. My tady máme všechno strašně zajímavého. Máme tady hodně zajímavých věcí. Je blízko prostě věci, které se takhle nenacházejí často. Ty Maxwellovy dveře. Poměrně vzácná věc a my to máme všechno blízko, ale chcípáme strašně rychle, protože jsme retardovaní. Mentálně. Takže... Jestli budeme začínat novou sérii nebo ne, to uvidíme. Podle hlasů. Já taky nevím, jestli se tady to vůbec bude vyjímat, no. Jakým způsobem. Ale 9. den to je docela slabota, jako chcípnout v 9. dní. To se mi nějak moc nechce. A tak já dělám blbosti, já dělám nebezpečné věci, no. Když nedělal takovýhle kokotiny, tak se mi to nestává. Hele, další touchstone, ne. Dobré. Krásí. Tak to je nádhera, to je výborný. Jsem spokojený, takže máme teďka další možnost přežití podobě tohoto touchstonku. Nejlepší by bez tak bylo najít ještě 1, 2, 3 nebo 16. Ale tady něco asi bude. Uvidíme, jdeme se projít. Odhalíme mapu, tak nějak víme, kam můžeme, když budeme něco potřebovat. Už je pozdě, uděláme oheň, nebojte, uděláme oheň. Tak budeme potřebovat campfire, nebo nám stačí torčka, vytvoříme si torčku. Tak takhle. Torčka by nám mohla vydržet přes noc, si myslím. Hele, tady jsou ty fireflies. Ty pak pochytáme tou bug. Vyděláme si tady oheň.
světlo, hele. Už je skoro den. Už je den. A tady to... Absolutně netuším, co je. Člověk nevěřil, co všechno najde, když hledá. Tak, my budeme potřebovat strašně moc jídla. Který asi hodíme takhle. Ale místo čeho, jako, to je průser. Zahodíme spír, stejně snad nebudeme moc bojovat, a když jo, tak třeba, nevím, sekirou nebo něco. Tak jenom nožem, anebo sekirou. Ne? Jak to? Fajn, bychom měli. Máme nějakou jistotu přežití, aspoň na nějakou krátkou chvíli. Já si chci udělat ten prut, aby se mohli lovit ryby. To nám značně ulehčí to přežívání. Býfala bych zabil, ale nezabiju. Budeme sbírat tady hnůj. Ne, iBone! Víte, co tady to nám přivolává? Chestra! Ahoj, Chestre! Miláček! To je moje zvíře. Čau, Chestre. Já to do tebe všechno nacpu. Ulehčil jsi mi práci teďka, fakt moc. Chester to je miláček, Chester je fakt úžasná věc. Jako, to je bytost, která vám zajišťuje prostor, jakoby. Že vy si do něj můžete ukládat, je to taková ta. Pojď, jdeme, Chestříku. Vždycky vás doběhne, pokud neumře. A když umře, tak se myslím po nějaký době vrátí stejně zpátky, takže... Tak, kde jsme teďka? A, co jsem to... Jsem zapnul konzoli? Snad to zmizí, jako. To mě sralo. Tak jo, tady už jsme byli. Je ta wormhole. Já bych šel tudy někam takhle, tady bych to prozkoumal někde. V této oblasti. Nebo naopak tady, dolů. Jo. Nevím, co s tou konzolí, omlouvám se, je to strašně otravný asi. Escape něco? Ne, dobře. Takže, jak říkám, tenhle ten part bude za chvíli stejně brzo končit, takže nám to tolik nevadí. Budeme hodně sbírat tady mrkve a zbytek píčovinek. Pak se nastražíme ty pasti na králíky, ať máme maso. Dobrý, ono to půjde. My ještě přežijeme, ještě dokážeme věci. Dobrý, a tady to končí. Takže tady to je jakože kontinent, jo? Trávy jsme potřebovali hodně, že? K trávu naberu nějakou. Samozřejmě. Ty vole, ale dělej ne, ty... No je kopot. Tak, máme lopatu, takže to rovnou můžeme tady vykopat. Pak si to u nás zasadit. Je půlka dne? Tak. Jen tak mimochodem, když teda pomenu to, že mě zabili ty pavouci, což mě teda fakt neskutečně sere a nečekal jsem, že dávat takový damage, tak bych vám chtěl říct, že je tahle hra opravdu neskutečně zábavná. Nevím, jak moc to vyplývá z kvality mého let's playe, myslím si, že to není až tak kvalitní let's play, nicméně doufám, že se vám tahle hra líbí přesto. Tady prostě ta debilní konzole, za to se fakt omlouvám, jenom fakt nevím, co s ní.
vypnout, zapnout, možná něco, ne, očividně nic. Tak, možná, že si zahraju trošku v off-screenu, abych nazbíral nějaký jídlo, protože neočekávám, že to bude někoho nějak extra bavit, koukat, jak sbírám jídlo. Tak to udělám si fakt v off-screenu. Tak berry bush, ten si tady vykopeme, ten si zasadíme u nás někde. Najdeme nějaký jiný hezký místo na usazení možná. I když tam máme takovou základnu, tak si někdy uděláme farmu. Tak a teďka se budeme už pomalu, ale jistě vracet domů. Jelikož nám stejně za chvíli má končit part, už nám měl skončit. Takže se vrátíme domů a part ukončíme. Já po cestě vezmu ten ještě tady ten berry bush. Už tam jsme. Jdeme, čestře. Tak. Víme, kde byly ty světlušky, ty byly tam u toho kytkového kruhu. Tady to máme za rohem, to máme za humnama hned. No jasně. Tak co, ale kam jdu? Jo, jdu dobře. Uděláme si pak i vlastní cestu. Ještě je tady toho hodně co dělat. Ještě je tady toho fakt moc co dělat. Tak jdeme domů. Jdeme domů. Po stopách. Po stopách. Našeho hraní. Tak, no, přiložíme tady nějaký šit do ohně, protože pravděpodobně usneme ještě než to. Takhle Výborně. Mějte se. Ne, jasně, outro. Jdeme na outro. Takže, moc vám děkuji, že jste si zhlédli tento part, rozhodně to velmi oceňuji. Pokud se vám toto video líbilo, tak zanechte like, byl bych rád, kdybyste dali našemu kanálu Mad Guys Gaming, kde natáčím spolu s Dr. Hydem, Gravusem a pravděpodobně i Crossim, tak bych byl rád, kdybyste tomuto kanálu dali odběr. Doufám, že se vám celá série Don't Starve líbí, že vás baví a zmizela nám naše vousy nám zmizely. Kurva, No, aktivovali jsme si touchstone k další, našli jsme Chestera, takže jedině pozitivní. Tak, už to ukončím, nebudu píča, nebudu si to protahovat, abych vás držel a okrádal vás o váš drahocenný čas. Znova ještě jednou naposled vám děkuji, že jste si to zhlídli a čusec.